Než přikročíme k projednávání navrženého programu. Úvodu červnového zasedání zastupitelstva žádal Bohuslav Majer vysvětlení týkající se zrušení smlouvy s držitelem licence na městské vysílání a uzavření smlouvy nové. Zároveň tlumočil nespokojenost diváků se současnou 15-minutovou délkou relací. Navíc divákům scházejí záznamy zasedání. Situaci, která nastala s přechodem městského vysílání na regionální a tím i s navýšením finančních požadavků klimkovického držitele licence, vysvětlil starosta města Milan Strakoš. Doplnil ho Pavel Nedoma. Ten doporučil poslancům vyčkat do konce letošního roku. To už bude jasné, zda se nenajde, co se týče městského vysílání, ještě další řešení. Od 1. července do 31. srpna bude z důvodu výstavby obchvatu uzavřena Štramberská ulice a bude tak znepřístupněna kompostárna. Proto se pracovníci technických služeb rozhodli vyjít vstříc zahrádkářům přistavením kontejneru na posečenou trávu. Kontejner postaví přímo před budovu technických služeb. Bude možné do něj ukládat pouze trávu bez příměsí, bez pytlů, obalů a dalších nečistot.